Žijeme v době, kdy před našima očima se naplňují všechna biblická proroctví. Celý svět je v chaosu a ve zmatku. A lidé všude kolem nás se ptají, co se to děje? Kam směřuje tento svět? Jak to vše dopadne? Víte, Boží slovo Bible nám ukazuje, že žijeme v posledních časech. Žijeme na konci věku pohanů. My jsme přišli do toho bodu, kdy jsme svědky toho, jak se ta velká biblická proroctví naplňují. A jedno takové velké proroctví, které se dnes naplňuje před našima očima, je proroctví o Izraeli a o roli Izraele v posledních časech. A toto slovo, které s váma budu sdílet, jsem nazval Izrael a biblické proroctví posledních časů. Každý má mnoho otázek, každý se ptá, co se to děje, jaká je budoucnost lidstva, proč je nyní znovu válka na Blízkém východě, proč je pořád tolik povyku kolem Izraele. A víte co, já s vámi budu sdílet to, co vnímám, že se děje na základě Božího slova a budu s vámi volně mluvit o událostech těchto dnů. My jsme svědky seismických otřesů, jsme svědky obrovských změn. A mnoho lidí nerozumí tomu, co se opravdu děje v tomto světě. Dokonce ani lidé, kteří jsou křesťané, nerozumí a mají zmatek. A tápou a létají z jednoho k druhému. A my potřebujeme zůstat ukotveni na Božím slově, protože Boží slovo nám dává ten pevný základ v tomto čase. Ano, vším je otřeseno. Základy, které lidé si budovali, a pokud ty základy nejsou postavené na Božím slově, budou otřesené, protože pouze Boží slovo obstojí. Božím slovem nic nezatřese a Bůh nám mluví skrze biblická proroctví, Bůh nám zjevuje budoucnost a Bůh nám ukazuje budoucnost Izraele a dokonce skrze Izrael mluví i o naší budoucnosti. Izrael jsou pomyslné biblické hodiny prorocké. Takže my, když se díváme na Izrael, tak rozumíme tomu, v jakém čase se nacházíme. A my vidíme, že situace kolem Izraele se znovu vyostřuje. Izrael neustále čelí svým nepřátelům. Izrael je neustále napadaný. Izrael neustále je v připravenosti, že může dojít kdykoliv k velké válce. A my vidíme, že nepřátelé Izraele neustále osnují plány proti Izraeli. Víte, toto všechno je duchovní bitva. V duchovním světě duchovní mocnosti, které jsou ovládané králem těch duchovních mocností, princem těch duchovních mocností, Luciferem, Satanem, tím padlým andělem, tak tyto duchovní mocnosti nenávidí Boží lid a oni nenávidí Izrael. A to, čeho jsme svědky v přirozenu, tak to je pouze důsledkem toho, co se děje v duchovním světě. A my jsme všichni viděli otřesné záběry z Izraele, kdy se podařilo zlé satanem inspirované teroristické organizaci proniknout přes hranice do Izraele. A vidíte sami, že tito lidé jsou posedlí démony a jediné, na čem jim opravdu záleží, je, aby zabili co největší množství Izraelců. Oni nemají žádnou ideologii, oni jsou pouze ovládáni démony. Satan, jejich král, je vede a oni, jako jeho věrní služebníci, vykonávají to, co on jim přikazuje. A protože Satan chce vyvraždit co největší množství Božích lidí, Božího lidu, tak oni pouze činí jeho vůli. A já nebudu se vyjadřovat k těm jednotlivým případům, ale řeknu pouze to, že Izrael nyní prochází těžkým časem.
Dokonce jsem slyšel názory, kdy bylo řečeno, že jsme svědky scén, které nebyly viděné od holokaustu. Teroristé se zaměřují na ženy a děti a na bezbrané staré lidi a zabíjejí je chladnokrevným a brutálním způsobem, který by každý normální člověk měl absolutně odsoudit, a i my to odsuzujeme jako křesťané. Toto je absolutně odsouzení hodné. To jsou nelidské činy, inspirované satanem, ale jsme svědky scén, které nám připomínají scény z druhé světové války, kdy nacisté vyvražďovali židy. Vidíme ponižování dětí, vidíme ponižování žen. Dokonce jsme všichni slyšeli o hudebním festivalu, kdy teroristé měsíce dopředu plánovali tuto akci a oni se na to připravili a zaútočili na tento hudební festival a jejich cílem bylo zavraždit co největší množství bezbraných mladých lidí. My jsme svědky oslavy smrti, protože lidé, kteří toto dělají, tak jsou následovníci kultu smrti. A Izrael má co dočinění s nepřáteli božími. Na Izraeli se naplňují biblická proroctví. My žijeme v posledních časech. My žijeme v čase, kdy my očekáváme příchod Pána Ježíše Krista. My věřící, kteří věříme, že on přichází v druhém příchodu, my věříme, že on připravuje svůj lid na svůj příchod. Já osobně jsem věřící ve vytržení před velkým soužením a vy, kteří sledujete můj kanál a mé vyučování, tak znáte všechna tato vyučování na téma vytržení a velkého soužení. A slyšeli jste mnohama vyučování ohledně Izraele. A já bych vás chtěl i povzbudit, abyste se podívali na různá videa na tomto kanále, na kanále In His Love Ministries, abyste nechali Boží slovo, aby obmylo vaši duši, protože to, co zde kážeme, tak já věřím, že je inspirované biblickými proroctvími, je inspirované Bohem, je inspirované Božím slovem. A Bůh nám mluví, Bůh nás nenechává v nějaké duchovní slepotě. Bůh nám dal své slovo, Bůh nám dal Bibli, Bůh nám dal Boží slovo. Každý člověk může číst Bibli. I vy můžete číst Bibli. Dokonce dítě může číst Bibli. Já často studuji Boží slovo s dětmi a děti čtou Boží slovo. Pokud dítě může studovat Boží slovo, každý dospělý může sám pro sebe studovat Boží slovo. Takže neváhejte, právě v tomto čase obraťte se k Biblii, obraťte se ke studiu Božího slova a Bůh vám bude mluvit a Bůh vám zjeví svoje vůli. Co je Boží vůle pro vaše životy? Především, abyste znali Pána Ježíše Krista, abyste vydali svůj život Pánu Ježíši Kristu, abyste ho vyznali jako spasitele a krále, abyste řekli, Pane Ježíši, přijď do mého života, odpusť mi mé hříchy, očisti mě, já tě přijímám jako svého spasitele. Víte, lidé se vysmívají Bohu, ale Bible říká, že blázen si ve svém srdci říká, že Boha není, pouze blázen v tomto čase, kdy se dějí všechny tyto věci před našima očima, by se vysmíval Bohu. Nebuďte blázny, ale obraťte se z celého svého srdce k Bohu. Hledejte Ježíše. A studujte Boží slovo. To je moje výzva pro každého z vás. V této službě, v mém životě, jsem se vydal, abych kázal dobrou zprávu, radostnou zvěst o tom, že Ježíš Kristus přišel a stal se tím obětním beránkem. On zemřel na kříži, on vstal z mrtvých a skrze jeho krev jsme vykoupeni. A my můžeme se radovat, my můžeme oslavovat jméno Ježíš, takže mně bude vždycky záležet na tom, aby co největší množství lidí přišlo k Ježíši. A my máme úžasná svědectví v této službě. Vy jste mi mnozí poslali e-maily a zprávy, kde jste sdíleli svá svědectví o tom, jak Bůh se vás dotkl skrze tuto službu, jak Bůh vám mluvil, jak Bůh proměnil váš život. Mnozí byli spaseni skrze kázání Božího slova na tomto kanále,
Díky Bohu za každého zachráněného. Díky Bohu za každého spaseného. Ale je důležité, abychom rozuměli tomu času, ve kterém se nacházíme. A já se nyní s vámi velmi volně sdílím. Víte, Izrael byl napadený a my potřebujeme rozumět tomu, co se opravdu děje. Izrael bude vstupovat pomalu do fáze, kdy bude čelit nepřátelům ze všech stran, kdy Bůh zázračně bude jednat, kdy Izrael bude podveden antikristem, tím posledním světovým vládcem, který přijde a on se posadí v Jeruzalémě v chrámu, tam na té chrámové hoře, kterou vidíte na tom obrázku za mnou, ano, zde ukazuji prstem, já jsem tady byl před několika měsíci, tak na této chrámové hoře, až bude postaven třetí chrám a všechny tyto události, kterých jsme svědky, právě vedou k tomu, aby byl ten třetí chrám postavený, tak až bude postavený na této chrámové hoře, ten třetí chrám, bude postavený pro antikrista a antikrist si v něm sedne a on bude pronásledovat Izrael a tím začne největší pronásledování židů, které kdy bylo ve světě. A on bude vyvražďovat ve velkém židy, Jeruzalém bude napadnut a lidé utečou z Jeruzaléma, ale pak přijde Pán Ježíš Kristus v druhém příchodu z nebe s vytrženými křesťany, kteří byli předtím, 7 let předtím vytrženi do nebe a on se pomstí všem nepřátelům božím. Miliony nepřátel božích budou zmasakrovány a boží pomsta bude vykonána. Víte, Bůh přijde jako Bůh pomsty, aby se pomstil na všech, kteří bojují aktivně proti Bohu a kteří se mu vysmívají. Pán Ježíš přišel jako beránek boží, aby v boží lásce zachránil hříšníka, ale v tom druhém příchodu přichází jako boží soudce, jako lev z Judy a on se pomstí všem nepřátelům božím, všem těm, kteří se Bohu vysmívají. A já vás chci vyzvat, přestaňte se vysmívat Bohu, protože toho budete jednoho dne litovat na věčnosti. Teď ještě máte příležitost vyznat svůj život Ježíši. Dnes je den spasení. Takže co se děje v Izraeli v dnešní době? My jsme svědky naplňování biblických proroctví posledních časů. Zachariáš 12. kapitola od verše 2 do verše 3 říká: Hle, učiním Jeruzalém číší, po níž se zapotácejí všechny národy v okolí. Jeruzalém totiž bude obléhán a stejně tak i Juda. V onen den učiním Jeruzalém přetěžkým balvanem pro všechny národy. Všichni, kdo se jej budou snažit vzepřít, se těžce poraní. Proti Jeruzalému se totiž shromáždí všechny světové národy. Takže zde nám Bůh ukazuje v Zachariáši, že všechny ty ostatní národy, okolní národy kolem Izraele, oni se budou potácet kvůli Izraeli, kvůli Jeruzalému. Oni budou chtít dobít Jeruzalém, to bude jejich cílem. Írán má jako státní ideologii dobití Jeruzaléma. Různé teroristické organizace, oni chtějí dobít Jeruzalém. To je jejich cílem. A zde my vidíme, že to je přesně to, co Boží slovo ukazuje a popisuje v Zachariáši. Že Jeruzalém se stal přetěžkým balvanem pro všechny národy a že proti Jeruzalému se shromáždí všechny světové národy. Takže bezbožné národy budou chtít oblehnout Jeruzalém, budou chtít zničit Izrael. Tu nenávist dal do jejich srdcí Satan, který nenávidí Izrael, protože skrze Izrael Bůh ukázal to, jak jedná s člověkem, skrze Izrael se narodil Mesiáš, zachránce Pán Ježíš Kristus a Bůh si používá Izrael, aby ukázal, jak jedná z národy. A Satan nenávidí Izrael. A konkrétně veškerý útok je mířený na Jeruzalém. A my vidíme, že různé teroristické organizace mají ve svých znameních a znacích právě Jeruzalém jako své hlavní město. Oni říkají, že dobudou Jeruzalém, že tam odtud budou vládnout. Ale my víme, že to se nikdy nestane, že na věčnosti bude vše ještě jinak. My víme, že Ježíš přijde, aby vládl z Jeruzaléma. On si ustanoví svoji vládu z Jeruzaléma.
Víte, to, čeho jsme svědky nyní, kdy vidíme, že Hamas se dostal dovnitř do Izraele, mnozí si říkají, co se to stalo, jak je možné, že oni pronikli přes neproniknutelnou hradbu, vždyť přece ta hranice Izraele je ta nejmodernější, je ta nejlépe střežená, co se stalo. Víte, ať se stalo cokoliv, jestli tam bylo nějaké spiknutí, nějaká zrada. Víte, před několika týdny Benjamin Netanyahu, premiér Izraele, on se chlubil a on doslova řekl, že Izrael vděčí za svoji ochranu a za své bezpečí své armádě. On neřekl, že Izrael vděčí Bohu, Bohu Bible za svoji ochranu. On řekl, že Izrael vděčí za svoji ochranu a za své bezpečí své armádě. Nyní jsme byli svědky toho, že ani Izrael se nemůže spolehnout na svoji mocnou armádu. A víte co? My samozřejmě jako věřící křesťané žehnáme Izraeli. Modlíme se za Izrael. Modlíme se za ochranu pro Izrael. Vyprošujeme požehnání pro Izrael. Ale my se spoleháme na živého Boha a Izraelci, mnozí se spolehají na sílu své armády, ale nyní se ukázalo, kdy jakoby pomyslně byla ta ruka Boží ochrany vzata, že Izrael se nemůže spoléhat na svoji armádu. A to je přesně to, co se nyní děje. Nakonec to povede do bodu, kdy Bůh bude muset sám zázračně zasáhnout, aby Izrael věděl, že se mají spoléhat především na Boha a ne na člověka, ne na svoji armádu. Podívejme se nyní na něco, čemu říkám proroctví o Gaze. Izajáš 11, verše 13, 14. Efraimova závist vymizí, Judova nevraživost bude skončena. Efraim už nebude závidět Judovi. Takže zde se mluví o tom, že bude Izrael sjednocený, bude jako jeden stát. To je právě nyní, protože v roce 1948 Izrael vznikl jako stát. Izrael je jeden stát. Už není rozdělený na několik království, na kmenová místa, ale Izrael je jednotný stát. Verš 14, Izajáš 11. Vrhnou se na západ na filištinské svahy. Izraelci se vrhnou na filištinské svahy. To je právě místo Gazy. Národy na východě spolu vyplení, stáhnou své ruce na Edom a Moab i Amonci budou poslouchat. Takže oni se vrhnou proti Gaze a oni zaútočí na Gazu. A to je právě to, čeho jsme svědky nyní, kdy Izraelci se připravují na to, aby zničili Hamas. Víte co, čeho jsme svědky? Já jsem mluvil před nějakou dobou o tom, že já věřím, že budeme svědky toho, jak se naplní proroctví z Žalmu 83, a to budu číst později, a na mém kanále je jiné video, kde o tom mluvím. A v tom Žalmu 83 se mluví o těch národech a o těch skupinách, které právě bezprostředně obklopují Izrael. Říká se tomu prsten ohně, ohnivý prstenec, a to jsou takové ty národy a můžeme říct i ty teroristické organizace jako Hamas a Hizbalah a islámský džihad, a oni obklopují bezprostředně Izrael. A to jsou ti nepřátelé, které vidíme nyní, jak vystrkují růžky. Tak s těmi se bude jednat v Žalmu 83, to poté povede do zničení Damašku z Izajáše 17. Představte si, co se stalo. Včera Izraelci oficiálně varovali Damašek, že ho zničí, pokud Iránci tam přitáhnou se svými armádami. A právě v tom Izajáši 17 se mluví o zničení Damašku. A to, já věřím, bude následovat po té válce s Žalmu 83. Nejdřív bude Izrael bojovat s těmi regionálními nepřáteli, s těmi organizacemi a skupinami, které ho bezprostředně obklopují. To, já věřím, se děje právě nyní, to jsme svědky nyní. To povede ke zničení Damašku a nějaké velké části Sýrie. A to vše vyústí válkou z Ezechiele 38-39, kdy koalice Ruska, Iránu, Turecka a ještě dalších zemí zahájí invazi Izraele a při té invazi Izrael bude zázračně zachráněn Bohem, kdy tyto velké armády budou zničeny tyto armády a již nikdy nebudou postaveny znovu tyto armády. A já věřím, že společně s těmito armádami a v těchto válkách budou zničeny síly radikálního islámu, nacionalismu a všechny možné zhoubné ideologie, za kterými akorát stojí hromada trosek, zničená města a zničené životy.
Takže my vidíme, že Izajáš 11 mluví o tom, že Izraelci vytáhnou na filištinské svahy a vyplení je. Sofoniáš nám také poskytuje určitý vhled do událostí budoucnosti, když mluvíme o budoucnosti Gazy. Sofoniáš 2, verše 4 až 6. Gaza opuštěna bude, Aškelon spustne, Ašdod bude vyhnán v poledne, Ekron vykořeněn, běda obyvatele Přímoří, Gaza je právě přímořské město, národe Kréťanů, slovo Hospodinovo na vás míří, slovo Hospodinovo na vás míří. Kanáne, země Filištínů, do posledního vás zahladím, Přímoří se stane pastvinou s chýšemi pastýřů a ovčí ohradou. Takže Gaza bude zničena a nepřátelé Boží, kteří operují z uvnitř Gazy, budou zničeni, budou zastaveni. Ezechiel 25, verše 13-17. Proto tak praví panovník Hospodin, vztáhnu svou ruku na Edom, vyhladím z něj lidi i dobytek a obrátím jej v sutiny. Od Temanu až Dedanu budou padat mečem. Všimněte si, že se zde mluví o sutinách, o troskách. My vidíme obrázky z Gazy naprostých trosek. To, co tam opravdu je nyní, ta situace, tak no, hodně nám ukazuje Boží slovo nás, vede do toho, do té budoucnosti těchto míst. Pomstím se na Edomu skrze Izrael, svůj lid, který dá Edomu pocítit můj hněv a rozhořčení. Tehdy poznají mou pomstu, praví panovník Hospodin. Bůh se pomstí skrze národ Izrael. Bůh si použije Izrael, aby skrze něj vykonal svůj boží soud nad bezbožníky, nad bezbožnými národy, nad bezbožnými organizacemi ovládanými satanem. Tak praví panovník Hospodin, protože se Filištíni tolik mstili, protože se tolik mstili ti lidé, kteří vychází tam z té oblasti, protože se schutí zlomyslně mstili. To jsme svědky právě teď, té zlomyslnosti, té nelidskosti, té krutosti, kdy tito lidé zabíjejí ženy a děti, protože toto dělali a s odvěkou nenávistí hubili. Proto tak praví panovník Hospodin, napřahuj ruku proti Filištínům. Boží ruka bude napřažena proti těmto lidem. Vyhladím ty Kréťany, vyhubím zbytky obyvatel pobřeží. Strašlivě se na nich pomstím, až je potrestám ve svém rozhořčení. Až jim dám pocítit svoji pomstu, poznají, že já jsem Hospodin. Takže pomsta je Boží. Bůh bude ten, kdo bude mít poslední slovo. Ne, nepřátelé Boží. A všimněte si, že v posledních časech, až církev bude vytržena, tak zde na zemi bude série velkých válek, ale my jsme svědky toho, jak vše směřuje do toho období těchto velkých válek. Ozeáš 10.14 nám říká toto. Vypukne proti tvému lidu válka, každá tvá pevnost bude zbořena, jako když Šalman v boji zbořil Bet Arbel, když matky s dětmi ubíjel. Všimněte si, že zde je zmíněno, že pevnosti budou zbořeny. Izrael byl napaden a mnohé vojenské základny byly pobořené a matky s dětmi byly zavlečené do Gazy a mnozí byli zavražděni na zastávkách autobusů krutě a bezohledně. Takže vypukne válka a Bůh bude jednat kolem Izraele, Bůh bude jednat skrze Izrael, ale zároveň Izrael bude pociťovat ten hněv těch nepřátel, kteří je obklopují. A víte, Izraelci dnes, oni zapomněli mnozí na to, že ten úspěch, který mají jako země, jako národ, jim je daný, protože mají tu věčnou smlouvu s Bohem, za tím vším stojí Bůh. A oni neví to, že Ježíš Kristus, Yeshua HaMashiach, je jejich mesiáš. Jednoho dne oni ho vyznají, ale dnes oni se spolehají na svoji sílu, na svoji moudrost, na sílu své armády, na svoji techniku, na různé vynálezy, ale vlastně oni zapomněli na to, že Bůh je ten, kdo je požehnal, Bůh je ten, kdo se o ně stará.
Ozeáš 10:1-4. Izrael býval bujná réva, která své hrozny plodila. Čím víc však mýval ovoce, tím víc si stavěl oltáře. Čím lepší byla jeho zem, tím líp si zdobil sloupy posvátné. Tady je míněna modloslužba. Takže čím více jim dařilo, tím více také zapomínali na Boha. Toto je princip, kterému mnozí nerozumí. Víte, když se lidé mají dobře, když se lidem daří, tak nehledají Boha. My to vidíme i v Evropě. Evropa zažila tučná léta a lidé stučněli a lidé přestali hledat Boha. Lidé mají zlé a špatné duchovní hodnoty anebo nemají žádné morální hodnoty. Jediná morální hodnota je, aby vydělali co nejvíc peněz, aby si postavili velké domy, aby řídili velká auta. Ale to nejsou žádné hodnoty. To není nic. Lidi vlastně žijí pro nic. Lidi opustili Boha ve svém nadbytku, ve svém přepichu. A to stejné se stalo i Izraeli. Čím lépe se měli, tím méně Boha hledali. Dnes Izrael zažívá obrovskou prosperitu. Je jedna z nejmodernějších zemí na světě. Ale když si pamatuju, když jsem byl v Tel Avivu, tak jsem viděl ty nejhříšnější věci, které nevidíte ani na jiných místech země. A Tel Aviv se stal místem sprostopášnosti a různých nemorálních aktivit. A lidé se vysmívají Bohu. Lidé nehledají Boha. Jejich srdce je úlisné, teď už je ale stihne trest. Hospodin zboří jejich oltáře i jejich posvátné sloupy roztluče. Nemáme krále, řeknou tehdy, neboť jsme Hospodina nectili. I kdybychom však krále měli, jak by nám mohl pomoci? Vedou své řeči, uzavírají smlouvy živými sliby a jejich spory bují jako peliněk na poli zoranem. I ten Izrael se snaží obrátit k jiným národům a uzavírat s nimi smlouvy. My jsme svědky takzvaných Abraham's Accords, těch smluv, které Izrael podepisuje s různými arabskými zeměmi. A věděli jste to, že podle těchto smluv Izrael musel podepsat to, že vlastně nárok na tu boží zemi mají všechny takzvané abrahamské národy, potomci Abrahama. Víte, podle božího slova Bůh dal izraelskou zemi Izraelcům. Ale vlastně někteří lidé říkají, že i dokonce ta země, která byla dána Izraelcům, části té země patří jiným národům. A právě to jsou součástí těch abrahamovských smluv, které jsou nyní podepisované. Takže zde je velký kompromis, velké odklonění od toho, co Bůh zaslíbil Izraeli. A tyto smlouvy mají zajistit takzvaný mír a pokoj Izraeli. A my vidíme nyní, že to vypadá, že Irán zaktivoval Hamas v Gaze, aby zmařil jednu takovou mírovou smlouvu, kterou se chystá Izrael uzavřít se Saudskou Arábií. A naopak se snaží zavlést Izrael do války s muslimskými zeměmi. No a my vidíme, že Bůh to všechno dopouští, protože všechno to má být, jak je to prorokované v božím slově. Takže všech se přesně děje podle božího plánu. Nic se nevymklo spod kontroly. Všechno je přesně tam, kde to má být. A my, křesťané, kteří studujeme biblická proroctví, my nežijeme ve strachu, my nešíříme strach, naopak my povzbuzujeme lidi, my říkáme, nebojte se, protože my víme přesně, co se děje, že to všechno se děje, protože Bůh to řekl, že to bude dít v božím slově. A to nám dává naději a to bere veškerý strach pryč. A my zažíváme boží lásku, kdy Bůh se nás dotýká a ta boží láska, ta dokonalá boží láska zahání veškerý strach. A my se nebojíme, naopak my očekáváme na příchod Pána Ježíše. Izajáš 59:19 říká, na západě budou Hospodinovo jméno ctít a jeho slávu tam, kde slunce vychází, neboť se jako prudká řeka přivalí, hnaná kupředu dechem Hospodinovým. Takže zde se mluví o záplavě, mluví se o přívalu. Je zajímavé, že Hamas tu svoji ofenzivu proti Izraeli také nazval takzvanou přívalovou vlnou. A zde máme popsáno, že takový příval, taková přívalová vlna se přižene proti Izraeli. Víte, Izrael ještě nepřijal Pána Ježíše Krista jako svého mesiáše. Oni očekávají na příchod mesiáše. Pán Ježíš, až přijde, oni ho vyznají jako svého mesiáše. A je zajímavé, že ve velkém soužení, které se bude dít po vytržení církve do nebe,
A znovu, pokud neznáte ten předmět Vytržení církve do nebe, já vás si pozbudil, abyste sledovali co největší množství videí na tomto kanále, kde mluvíme o vytržení do nebe. Je zde mnoho, mnoho slov, mnoho kázání, které jsem na toto téma zde řekl, na tomto kanále nahrál. Takže nepůjdu do detailů v tomto čase, v tomto slově ohledně toho předmětu vytržení. Ale po vytržení křesťanů do nebe, po té evakuaci, předtím, než tady vypukne peklo na zemi, a jeden takový novinový článek v britských novinách ukázal Gazu a bylo tam doslova napsáno peklo na zemi. Víte, to ještě není peklo na zemi, to teprve přichází, to se bude dít až ve velkém soužení. A to bude kulminace všech válek a všech živelných pohrom dohromady za celá tisíciletí, v těch 7 letech. Já jsem teď pracoval na knize, a pomáhali mi s ní drazí bratři, kterým bych chtěli poděkovat, a tímto je i zdravím. Zdravím drahého bratra Sergeje Mihála. Sergej, modlíme se za tebe a milujeme tě, myslíme na tebe. A také bych chtěl poděkovat bratrovi Milanu Tachecímu, že se podílel také na pomoci přípravě této knihy. Takže v této knize budu mluvit o velkém soužení, o soudech velkého soužení. A právě během velkého soužení Izrael se nechá podvést, nechá se svést, protože bude tak unavený z těch válek a bude tak toužit po míru, že nakonec přijde falešný mírotvorce, ten poslední světový vládce Antikrist, který tady bude vládnout těch 7 let místo Krista, to bude ten, který se bude rouhat Bohu, a oni se jim nechají podvést, aby podepsali mírové smlouvy, on stvrdí ty mírové smlouvy s Izraelem a s těmi jejich nepřáteli. A on se poté posadí do chrámu a prohlásí se za mesiáše. A Izrael si uvědomí, jak se nechali podvést. A v ten okamžik tento falešný mesiáš začne pronásledovat Izrael. A o tom se píše v Danieli 9:26. Až 62 týdnů uplyne, mesiáš bude zabit a opuštěn. To město i svatyni uvrhne do skázy lid vůdce, který přichází. Jeho konec přijde jako povodeň. Znovu se zde mluví o povodni. I když boj potrvá až do konce, je rozhodnuto o skáze. Takže vždy, když se mluví o antikristovi, o duchu antikrista, o nepřátelech božích, všimněte si, že je zde často použito slovo povodeň. Že přichází jako náhlá povodeň. Daniel 11:22. Ohromná vojska před ním budou smetena a zahubena, včetně vůdce smlouvy. Vůdce smlouvy, to je Antikrist, a on přijde se svými armádami, aby zničil Izrael, ale jeho armády budou zničeny příchodem Pána Ježíše Krista. Víte, Antikrist bude ovládaný satanem, o kterém Boží slovo mluví jako o drakovi, a drak bude pronásledovat Izrael, a bude se snažit zničit Izrael po vytržení církve do nebe. My čteme ve Zjevení 12, verš 16. Země však ženě pomohla, tu ženu Izrael, otevřela ústa, pohltila řeku, kterou ze své tlamy vychrlil drak. Takže poté, co Izraelci prohlédnou a zjistí, jak se nechali podvést, tak utečou a Bůh je schová v poušti, ale Satan se bude snažit je zaplavit tam, kde jsou schovaní, ale Bůh je zachrání. Takže je důležité, abyste viděli, za tím děním v Izraeli stojí Satan, stojí drak. A to, čeho jsme svědky, to je pomalu přechod do velkého soužení, do takzvaného Jákobova soužení. To bude to Jákobovo soužení. Izrael si bude muset tím projít. Víte, my někdy v našem osobním životě, když se máme dobře, jak jsem řekl, nehledáme Boha, a tak jsme vystaveni těžkostem a poté v těžkostech my voláme k Bohu. A stejně tak, jak je to v našem osobním životě, Bůh to udělá s Izraelem, jako s národem. Oni, když se mají dobře, když se měli dobře, nehledali Boha, nehledají Boha, a proto budou vystaveni těžkostem, aby v těch těžkostech poznali, kdo je jejich opravdovým Bohem. A my vidíme, že národy kolem nich se zhrocují, aby na ně útočili. Vidíme, že prezident Erdogan se snaží rozdělit Jeruzalém, stejně tak jako prezident Putin. Vidíme, že Rusové vyhrožují Izraeli, že se postaví proti Izraeli. A už se nám tady formují ty velké země, ty aliance těch velkých zemí, které vidíme později v Ezechieli 38-39. Takže za těmito malými teroristickými organizacemi stojí ty velké mocnosti a oni už jsou de facto ve válce proti Izraeli. Ruští Wagnerovci trénovali
bojovníky Hamasu, Íránci dodávali zbraně, dodávají zbraně Hizbaláhu a Hamasu, takže oni už de facto stojí v nepřátelství vůči Izraeli, akorát, že to je zatím na té takové podpoře těch teroristů, kdy oni používají ty proxy armády, je to v zákulisí a v diplomacii ta válka proti Izraeli, ale jednoho dne to přeroste i do té otevřené války, kdy armády těch velkých zemí přijdou proti Izraeli. Žalm 83 je právě proroctví, které věřím se může naplňovat nyní v těchto dnech. Já věřím, že možná jsme svědky toho, že právě Žalm 83 je naplňovaný. Pojďme si ho přečíst. Žalm 83 od verše 3. Pohleď, jak se tví nepřátelé bouří, ti, kdo tě nenávidí, hlavy zvedají, proti tvému lidu spřádají tajné plány, radí se proti tvým nejdražším. Pojďte, říkají, ten národ vyhladíme. Všimněte si, že oni si říkají, pojďte, pojďme, ten národ vyhladíme, vyhladíme Izrael, vyhladíme Židy, vyženeme do moře, vyvraždíme je. To je to, o co jim jde. To je jejich jediná ideologie, vyvraždit co největší množství božího lidu. Nehledejte nic hlubokého. Satan stojí za těmito lidmi a jejich jediná ideologie je vyvraždit Izrael. Pojďte, říkají, ten národ vyhladíme, aby se zapomnělo na jméno Izrael. Jednomyslně se spolu uradili, do smlouvy proti tobě vstoupili. Tábor Edomců spolu s Izmaelity, Hagrite spolu s Moabci, Gebal i Amon spolu s Amalékovci, Filištíni spolu s Týrskými. Takže národy se spolu domluvili. Pojďte, zničíme Izrael, vyhladíme je. A už nikdy nikdo nezmíní jméno Izrael. To je to, o co jde nepříteli. Ale víte co? Právě v těchto válkách, já věřím, Bůh zničí ty síly radikálního islámu a už my nikdy o nich neuslyšíme, takže to bude, tím výsledkem bude pravý opak. Oni si myslí, že vyhladí Izraelce, že vyvraždí Izraelce, ale Bůh skrze Izrael se pomstí proti jejich bezbožným plánům, které osnují. Takže jsme svědky, že Žalm 83 se nám zde naplňuje přímo před našima očima. A já věřím, že Žalm 83 povede bezprostředně do naplnění proroka Izajáše, konkrétně 17. kapitoly od verše 1 do verše 3. A zde je řečeno něco jako ortel nad Damaškem. Takže Izajáš 17.1. Hle, Damašek přestane být městem, bude z něj pouhá hromada trosek. Jeho města budou navěky opuštěna, stanou se útočištěm pro stáda a nebude, kdo by je odehnal. Efraim přijde o svoji pevnost, Damašek přestane být královstvím a pozůstatek Aramu dopadne jako sláva Izraelců, tak praví Hospodin zástupů. Víte, vypadá to, že Syřani se připojí ke koalici, aby zautočili na Izrael, nebo aspoň jejich území bude použito. Írán používá jejich území jako takovou základnu na ten útok na Izrael. A představte si, že jeden z vrchních představitelů Izraele včera vydal prohlášení, že jestli se Sýrie přidá k těm nepřátelům Izraele, že Damašek bude zničen. Že Izraelci zničí Damašek. To bylo řečeno včera jedním z představitelů vrcholných státu Izrael. A zde my vidíme nenaplněné proroctví, které se ještě nestalo. Ano, Damašek ještě nikdy nebyl zničen. Co může vést ke zničení Damašku? Atomový výbuch? Nějaký velký výbuch skladů zbraní, který je pod Damaškem, který tam hromadili Iránci? Víte, my nevíme, co přesně povede ke zničení Damašku, ale jedna věc je jistá, Damašek bude zničený. A já věřím, že jsme blízko naplnění těchto proroctví. Takže nejenom, že jsme svědky toho, že vstupujeme do fáze naplňování Žalmu 83, ale vstupujeme do fáze, kdy se naplňuje prorocké slovo z Izajáše 17 a to povede poté do té velké války, ve které přitáhnou armády Ruska, Turecka a Iránu, aby zaútočili na Izrael. Ezechiel 38:39 o tom mluví. A já přečtu verš 4 z Ezechiele 38, kde je řečeno o Rusku a o vůdci Ruska. Přivedu si tě, vrazím ti do čelistí háky a přivleču tě s celým tvým vojskem.
Koně i všechny jezdce v plné výstroji, dnes všichni zástup s pavézami a štíty, všechny vyzbrojené meči. Že Bůh si přitáhne ty armády, doslova. A proč si je tam přitáhne? Já vám řeknu proč. Aby na nich vykonal svůj soud, aby je zničil jednou provždy, aby už jsme o nich neslyšeli, aby hlavně už Bůh o nich neslyšel, o těch jejich pyšných prohlášeních, jak budou někde obléhat nějakou zemi, jak někde zničí někde někoho, jak jsou bezbožní ve svém jednání a krutí ve svých skutcích. Bůh zničí všechny snahy nepřátel božích, které vedou proti Izraeli. Takže oni budou přitaženi, oni si nebudou moct pomoct. Oni budou chtít zničit Izrael, oni budou chtít loupit kořist, oni budou chtít zautočit na armády Izraele, budou chtít ovládnout izraelský průmysl, izraelskou ekonomiku, všechna ta pole ropná, všechny ty plynové plošiny, oni budou chtít ovládnout. Oni budou zaslepeni, to budou ty háky, které je přitáhnou. A tam potom se stane toto. Ezechiel 39, verš 4 až 7. Na izraelských horách padneš se všemi svými vojsky, s národy, které se k tobě připojí. Nakrmím tebou dravé ptáky i divou zvěř. Zůstaneš ležet venku na poli, ano, tak jsem promluvil pravý panovník Hospodin. Pošlu oheň i proti Magogovi a těm, kdo si žijí v bezpečí na pobřežích. Tehdy poznají, že já jsem Hospodin. Uprostřed svého lidu Izraele zjevím své svaté jméno a už nikdy nedopustím, aby bylo znesvěceno. Tehdy národy poznají, že já Hospodin jsem svatý v Izraeli. Takže proč si Bůh přitáhne ty národy, aby zautočili na Izrael, aby se na nich oslavil, aby na nich zjevil svoji slávu a aby Izraeli ukázal, že se Izrael nemá spoléhat na sílu své armády, ale na Boha samotného. Že on je ten svatý, svatý Bůh Izraele, který ochraňuje svůj lid. A tehdy národy poznají, že Bůh je svatý v Izraeli. A já věřím, že Žalm 83 nám také ukazuje zničení radikálních sil islámu. Já věřím, že Ezechiel 38-39 nám ukazuje boží soud nad ideologií nacionalismu. A to bude, věřím, také bitva na začátku velkého soužení. Já nevím, kde přesně bude církev vytržena, kde přesně se to bude dít, ale vidíte sami, že my jsme svědky, jak vstupujeme do období, kdy již začínají tyto války směrem proti Izraeli. Všechno se začíná připravovat, aby byly tato biblická proroctví naplněna. A co nám říká Boží slovo, když uvidíme všechny tyto věci? Co máme my dělat? Jak se máme v tom všem chovat? Lukáš 21:28. Pán Ježíš nám říká, až se to všechno začne dít, vzpřímte se a pozvedněte hlavy, protože se blíží vaše vykoupení. Takže my žijeme v posledních časech, přátelé. Pán Ježíš Kristus přichází, všechna biblická proroctví se naplňují. Víte, lidé se upínají k volbám a k politikům. Teď na Slovensku byly volby a mnoho lidí sledovalo volby a čekali, co z toho přijde, co to přinese. Ale víte co? Tito politici nemají nad ničím kontrolu. Oni ani neví, co se děje a mnozí z nich jsou ovládaní nepřítelem a slouží nepříteli. Jsou nástroji nepřítele. Ale my víme z Božího slova, že jsme na konci věku, když brzy skončí věk pohanů a přijde Pán Ježíš, aby si vzal k sobě věrné křesťany, kteří budou evakuováni z tohoto světa a poté tady začne 7 let velkého soužení. V těch 7 letech zažije svět mnoho pohrom a skrze ty pohromy mnozí se vydají Pánu Ježíši Kristu. Já o tom mluvím ve své nové knize, kterou bych vám chtěl doporučit. Já doufám, že se nám podaří ještě do konce roku ji dát do tisku, aby jsme mohli co nejdříve ji distribuovat mezi lidi. A já jsem tuto knihu úmyslně psal, aby byla malá, aby nebyla dlouhá a je koncipována evangelizačně, takže vás chci pozbudit, až se vám pak dostane do rukou, abyste ji dávali všem, kteří nevěří v Pána Ježíše Krista, všem, kteří hledají, všem hledajícím. Takže to, čeho jsme svědky, to, co se děje nyní v Izraeli, to je, věřím, vstup do naplňování biblických proroctví z Žalmu 83, z Izajáše 17
z Ezechiele 38-39 a vůbec ze všech možných jiných proroctví. Izajáš a Zachariáš a Sofoniáš, mnohá jiná biblická proroctví se naplňují právě teď v tomto čase. A víte co, Bůh má všechno ve svých rukou. Bůh je ten, kdo je režisér všeho. My se nemusíme bát. My nemusíme být ve strachu. Ano, politici říkají různá prohlášení, vyhrožují Izraeli, útočí na Izrael a děje se mnoho věcí, ale to vše se má dít, to vše se děje, protože to bylo ukázáno skrze biblická proroctví. A v tomto čase my potřebujeme zůstat pevní v naší víře, stůjme na Božím slově a sdílejme Boží slovo s lidmi kolem nás, dávejme lidem naději, otvírejme jim biblická proroctví. A vy, kteří nevěříte v Pána Ježíše, vy, kteří se možná vysmíváte nám, kteří přinášíme toto poselství, já vám chci říct jednu věc. Já nejsem vůdce nějaké sekty, já jsem pouze obyčejný, jednoduchý věřící v Pána Ježíše Krista. Já miluji pravdu a proto mluvím pravdu. A my potřebujeme zůstat pevní v tomto čase na Božím slově. A Bůh se postará o zbytek, takže hledejte Pána Ježíše a vězte, že to vše, co se děje kolem Izraele, veškeré dění, tak se to děje, protože se to má dít. A my jsme vstoupili do té poslední fáze těsně před vytržením církve a již brzy my uvidíme našeho Pána Ježíše Krista tváří v tvář a budeme moci přijmout odplatu od Pána samotného. Víte, já ve svém srdci, z celého svého srdce miluji Pána Ježíše, nasleduji Pána Ježíše, chci mu být věrný, chci hledat Pána Ježíše. A je jedno, co o nás říkají lidé, je jedno, co o nás kážou nepřející lidé. Mnozí se dopouští různých pomluv a ohovárání, jak se říká ve slovenštině, a to je jedno. Víte, Bůh zná mé srdce, Bůh zná vaše srdce, Bůh zná naše srdce a Bůh ví, jestli ho hledáme, nebo jenom jestli si někde hrajeme s ním, my potřebujeme v těchto věcech zůstat pevní, takže se nebojte ničeho. Ano, dějí se hrozné věci, ale my potřebujeme zůstat pevní. Modlete se za pokoj pro Jeruzalém, modlete se za Izrael, žehnejte Izraeli, modlete se za spasení lidí, kteří jsou kolem vás, ale nebojte se, naopak, očekávejte na Pánův příchod. Můžete společně se mnou nyní v tomto čase zvolat Maranata, Pane, přijď. Amen.